Krištof Harant z Polžic a Bezdružic byl český šlechtic, cestovatel, skladatel, spisovatel, ale také jeden z 27 českých pánů popravených v roce 1621 na Staroměstském náměstí. Co ale dovedlo tohoto věrného služebníka Habsburků až na teátrum na Staroměstském náměstí? Krištof se narodil na hradě Klenová do rodu Harantů, tedy do rodu nižší šlechty západních Čech, v polovině 16. století. Již jeho otec Jiří se však nespokojil s životem venkovského rytíře. Po boku Karla V. byl na několika výpravách do exotických krajů a zastával post hejtmana Plzeňského kraje. Snad odtud plyne Krištofova pozdější touha po překonání hranic svého stavu. Svá mladá léta stráví v pážecí službě na dvoře Ferdinanda Tyrolského na zámku Ambras, v tehdejším centru evropského kulturního dění. Učí se zde umění, divadlu, šermu, jízdě na koni a spoustě dalších dovedností, které musel tehdejší urozený muž ovládat. Po 8 letech služby v Tyrolsku ale umírá Krištofův otec Jiří a Krištof je nucen navrátit se na pohřeb do Čech. Pokud jde vlastně o to jeho fungování v době, kdy se vrátil zpátky do Čech, tak on převzal vlastně takový malý díl toho otcovského dědictví, oženil se, vyženil jakési další panství, takže nebyl úplně bezprizorný majetkově. Ale co je pro něj typické, jeho neuvěřitelně nebavil takový ten poměrně fádný, nudný život venkovského šlechtice. Takže udělal to, že odešel do Uher, v té době tam probíhala 15-letá válka s Osmanskou říší a tam získal velmi zajímavé vojenské zkušenosti. Nepochybně se tam jaksi i zorientoval v takových dovednostech, jako byla třeba schopnost velet dělostřelectvu, protože to později i využil v době stavovského povstání. A podobně jako mnoho jiných šlechticů tam získal docela zajímavé vojenské zkušenosti, vrátil se vlastně z těch Uher zpátky až ve chvíli, kdy mu zemřela manželka. Nedlouho po ujištění, že jsou děti v pořádku, se vydává na další cestu, tentokrát do Jeruzaléma. Se svým mladším druhem Heřmanem Černínem se pouští na dlouhou a dobrodružnou výpravu, kterou vylíčí v barvitém cestopise o cestě na jihovýchod. V něm popisuje osobní zážitky z dlouhého putování do Benátek, Svaté země a Egypta. Krištof Harant se ke dvoru Rudolfa II. Dostal v roce 1600, v době, kdy už byl tedy nějakou dobu zpátky z té své výpravy do východního Středomoří a fungoval tam v pozici císařova komorníka. Co se týká praktického výkonu té služby, tak on zároveň vlastně fungoval jako císařův stolník, obsluhoval císaře vlastně při jídle, takže byl v jeho bezprostředním okolí, pohyboval se vlastně kolem Rudolfa II. Při takových těch běžných každodenních činnostech, ale co je důležité, sice byl s císařem v kontaktu, ale vlastně nezastával žádný významný úřad. Nebyl zemským úředníkem v tom slova smyslu, který by predestinoval nějakou politickou kariéru. Ale je důležité si uvědomit, že Krištof Harant o nějaký podobný typ kariéry velmi stál. Pro katolickou frakci císařského dvora Krištof Harant nebyl nijak zvlášť důvěryhodný, nevyjadřoval se jasně v otázce víry. Nedával najevo ani náklonost ke katolictví, ani k evangelictví, což bránilo v rozvoji jeho politické kariéry. Po smrti císaře Rudolfa II. Krištof od jeho nástupce nicméně dostává za úkol navrátit Zlaté Rouno na španělský dvůr. Uspěje a tím končí jeho snaha o získání vrcholných pozic u Habsburského dvora. Pokud jde o Harantovu kariéru v době, kdy českým králem byl zvolen Fridrich Falcký, tak on se stal prezidentem České komory, což je úřad, který můžeme vlastně přirovnat k dnešnímu ministrovi financí. Ale možná ještě podstatnější než to, že konečně tedy získal významný zemský úřad, je to, že ten úřad byl slušně placený. Že on vlastně poprvé v životě neměl finanční starosti. Předtím to bylo o neustálém zadlužování se, složitém vymýšlení, od koho si půjčit peníze, aby mohli dokoupit zbytek panství, který jim ještě nepatřil, jemu a jeho ženě a podobně. A teď najednou se Harant ocitá v takové stabilizované pozici, kdy má jaksi zajímavou kariéru, kdy má i slušné finanční prostředky. A kdy se zdá, že všechno už bude jenom lepší, ale jak se brzy ukázalo, tak opak byl pravdou. V
průběhu stavovského povstání, zejména tedy v prvním roce stavovského povstání, dochází k tomu, že čeští stavové jsou vlastně docela úspěšní v tom konfliktu s Habsburskou dynastií, takže dochází dokonce tedy k obležení Vídně. Krištof Harant, jakožto zkušený dělostřelec, velí vlastně dělostřelbě, která se pokouší tedy nějakým způsobem poškodit, narušit rezidenci panovníka. A je ale dobré dodat, že on měl vlastně k dispozici jenom 10 lehkých polních děl. Pokud se děla používala při obléhání, tak to byla těžká obléhací děla, která byla schopna nějakým způsobem opravdu tedy poškodit to obléhané město nebo hrad nebo pevnost. Ale to nebyl tenhle případ. Tady opravdu to byla jenom lehká polní děla, takže podařilo se nepochybně rozbít pár oken. Mělo to velký propagandistický efekt, že tedy vzbouření podaní tedy ostřelují sídelní město svého panovníka. Nicméně po poměrně krátké době oni se museli zase jaksi stáhnout zpátky a vrátit do Čech, protože situace na jiných bojištích se vyvíjela tak, že bylo opravdu tedy nutné, aby to obléhání Vídně ukončili. A druhý rok stavovského povstání, ten už nevypadá tak optimisticky jako jeho začátek, protože v celé řadě střetů, jako byla třeba bitva u Záblatí, jsou vojska českých stavů poražena a neodvratně se otevírá cesta, která skončila až na návrší zvaném Bílá hora před Prahou. Po několika prohraných bitvách se mají čeští stavové utkat s habsburskými vojsky u Bílé hory. Pokud jde vlastně o bezprostřední angažmá Krištofa Haranta těsně vlastně před porážkou povstání, tak nevíme, jestli osobně bojoval na Bílé hoře, ale každopádně jaksi byl přítomen v Čechách, byl zjevně přítomen asi i v Praze v oněch krizových dnech, ale co je důležité, on se nerozhodl odejít do exilu, tak jako mnoho jiných šlechticů, kteří se aktivně zapojili do povstání. On udělal něco jiného, stáhl se vlastně na své sídlo do východních Čech, na panství Pecka. A vlastně tam byl také posléze zajat, zatčen, odvezen do Prahy, uvězněn a pak už následoval proces, v jehož důsledku on byl odsouzen k trestu smrti. Ještě než byl zatčen a odsouzen, věnoval se v ústraní na hradě Pecka hudební kompozici, kterou se naučil již během mládí na Ambrasu. Složil zde dvě dochovaná moteta a ordinárium pro katolickou liturgii, které uvedl v době, kdy již stál na straně evangelíků. A tak, ať už souhrou náhod nebo s vědomým přičiněním, stanul v červnu roku 1621 na teátru na Staroměstském náměstí. Dle pamětí zpovědního kněze Jana Rozácia nebyl Krištof Harant se smrtí smířen a nechápal, proč má zemřít po boku pánů, se kterými měl pramálo společného. Ach, můj milý Bože, jaké země jsem projel, v jakých nebezpečenstvích jsem se jednou zasypal a ze všeho mne můj milý Pán Bůh pomohl. A nyní ve své milé vlasti musím nevinně umříti. Odpustiš, Pane Bože, mým nepřátelům.